Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 49, 78, 65, 2, 6, 17, 72, 12, 48, 31, 30, 29, 71, 36, 45, 4, 77, 69, 55 a číslo 25. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 5, 8, 8, 7 a 7. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.